Městská policie Plzeň má nového asistenta, který bude pracovat s komunitou lidí bez domova. Má osobní zkušenosti s několikaletým životem na ulici, z ní se dokázal dostat. Muž jménem Roman Nikodem bude nabízet pomoc bezdomovcům v centru města a bude se je snažit odradit od nevhodného chování, jakým je třeba popíjení alkoholu.